Islámský džihad a jiné nenávist šířící organizace nebude v Izraeli a ani v palestinské autonomii mír. Děkuji. Tak nyní, přestože, pokud dobře vím, v současné době, v současné chvíli v Izraeli a v palestinské autonomii v Gaze já teďko natáčím zrovna. Přesto i nadále se dá očekávat, že budou probíhat vojenské operace, protože jak to tak bývá, tyto příměří nevydrží dlouho. A z toho důvodu bychom zde chtěli teď pro dobro našich vojáků a pro bezpečí izraelských vojáků přednést takový kratší text. Já zde předám slovo našemu rabínovi. Tak žán tedy nebudu říkat, i když mě poprosila nějaká paní, tak omlouvám se, nevím, kde šla. Jenom budu říkat něco, co my říkáme, než děláme Birkat Hamazon, tak budu říkat jenom slovo, vysvětlit, co to je. A je to takhle. Chaj את אדוני בכל עת, תמיד תהילתו בפי. סוף דבר וכל ישמע, ותעלה מערב את מצותיו שונות, כי זה כל האדם. תהילת האדם מדבר פי וברך כל עושה שם קודשו לעולם ועד. ואנחנו נברך ים אתה ועד עולם. הללויה. לפני ברכת המזון. נכון, תודה. אנחנו רוצים לאחל ברכות הצלחה בדרכם לחיילים. אמן. ואנחנו כולנו תקווה שאלוקים ישמור עליהם ויחזק את ידיהם. We are hoping, what we said here, that we really do hope that God will be with our soldiers and protect them, because the way it seems now, there is no stopping of the firing of the rockets. They keep landing on Israel. They called for a humanitarian stoppage of the war, of the conflict, and it was not respected. The Hamas did not respect it. So we want peace. Thank you. We want peace. Toda Rabba, we want peace. Thank you. Thank you very much. Now one more word from Rabbi Yair Yerucham in Czech. Dobrý den, šalom všem. Jménem celý národ Izrael nejdřív chci děkovat celé českého národa, která je nejlepší přítel národ Izraele, jak to všichni víte. A Izrael vás miluje a vím, že i vy máte rádi Izrael. A od vás, z České republiky, z centru Praha, z místa, které se nacházely nejlepší události historické, chci poslat požehnání všem Izraelcům a všem vojácům, kteří vlastně bojují těžce a hodně morálně za to, aby nepoškodili nevinný, ale zároveň, aby zachránili izraelský národ. Tak Bůh dá všem požehnání, vám, národ Izrael, českého národa, a ať uvidíme od dneska jenom lepší budoucnost. Amen. Amen. Tak asi jedna písnička nestačí. A máme tady orachat, visitor. Paní Irit. Já nevím, možná jste to nikdy neslyšeli, to je neznámá písnička Hava Nagila. אז אני מזמינה לרקוד את מי שרוצה, kdo chce může tancovat, takže zpívejte s námi, se mnou.